malej měl nehodu tady, se porval. Malej se porval, ale dal tomu lvíčkovi na prdel, podívej. Máme tady nový video. Počkej, počkej. Si říkám, proč já to vlastně vždycky říkám s tím novým videem. Co? To nevím, no. Máme tady nový video. Máme tady dneska halloweenské video, na které jste se těšili všichni. Takže vám ukážem, jak to tady v Americe teda chodí. Ještě taková malá technická, vidím, že moje to chce říct, ale já ho ke slovu dneska nepustím, protože dokud to mám v hlavě, tak to musím říct, protože my to víme, jak to se mnou chodí. A už to nevím. Ne, počkej, pohodě. Myšlenka. Ty to dřív než pustíš sama sebe ke slovu, to stejně zapomeneš prostě. Ne, počkej, myšlenka. Balu vám dá do popisku video z loňského roku, tam je to krásně taky vidět, jak to tady probíhalo, koledníci, na Trick or Treat, Trangor Treat a na všech těch možných akcích, tam to uvidíte, měli jsme taky koledníka u nás doma, takže se mrkněte. A dneska to bude jaký bol, o čem? No nevím, dneska jsme takový trošku nepřipravení, protože jsme zase makali klasika, takže jsme vystartovali teďka ven a pokusíme se vám ukázat všechno, co Halloween obnáší, jo. Výzdobu už jste viděli a takový, takže co bychom chtěli vidět nebo ukázat vám, tak je Trangor Treat zase, pokud to nezvládneme, tak se podívejte na loňský video, ale určitě prostě vyřešíme asi nějakou party a snad nějaký koledníky uvidíme a do skecání. Kam jdeme? Teďka se nejme takovou psí akci, kde budou pejsci oblečení v halloweenských oblečcích. Naše jsme nechali doma, protože by pokračovat dá, tak jsme je nechali radši odpočívat. Ať s náma nemusí trávit čas v autě, tak jdeme jenom na čumení. Já jsem nakonec rozhodl, že svrknu pro ty naše mimina, protože tam bylo úžasný, tak se můžou taky trošičku socializovat. Tak rychle frčím domů pro pejsky, nějaký kostým jim zkusím rychle vyřešit a zase zpátky. On tady má malýho motorkáře. Malej se porval, ale dal tomu lvíčkovi na prdel, podívej. On je jako dojebanej mnohem víc, jo, než ty meče. Dobrý, bož. Tak jsme je nakonec vzali mimina, ty míček si to odskákal, se tady porval. Příště si ho podal, lvíčka. Ale dostal kokinka, tak jsme toto. Mimi, co si o to myslíš ty? Co si o to myslíš, Mimi, co? Já už jsem na to starý. Příště ho zničíš, že jo? No, asi na takový akce už je tahat nebude. To je ta bitka, co? No, no, ty jsi mu dal na prdel. Ne, jako, my víme, že prostě, jako, víš co, lev chráněný to, že on rozcupuješ na potkání, že? To zase no. Jako... Vzali jsme pejsky na party. Nakonec tam byla bitka, že jako na každé hospodské akci.
Ale... No, pejsci žijou, ale jsou taky celý unavený, že? Gaspon si ještě užije taky na starý kolena nějaký, nějakou srandu, že? Tam očukávat prdele, že? Jo, trošku tam ožil, že? No, no. No, vždycky, on je takovej alfa samen. On fakt kam přijde, tak tam to ovládne. Úplně nehledě na to, kolik mu je let. No, takže pejsci si přišli na svý. A teďka se jdem podívat, aby si přišli na své i děti. Tak jdeme na trick or treat. Cože? Jo. Jo. To řekni ty. Proč to mám říct já? No, protože ty jsi takový ukecavec. No, koleda, prostě nedáš koledu, tak ti udělá nějakou lumpárnu. Takže děcka chodí tady v Americe od dveří ke dveřím a prostě žebrají o kokina. A když nic nevyžebrají, tak těm, co jim nedali kokina, pomalují třeba pastou kliku, nebo jim třeba tyjo, vezmou klíčkem auto a tak. Jo. Podpálí barák. A tak. Počkej, tady máme někde doprava. Triton. Tady. No a pak máme ještě Trunk or Treat. No to se můžete podívat v minulém videu, nebo z loňského roku. Což je taková akce, neples, Trick or Treat or Trunk or Treat. Počkej. Tady? Tady třeba? Co ani jo, myslíš, že tady třeba? Vůbec nevím, kam jdeš. Tak ještě pojedu kousek. Trunk or Treat je zase jiná akce a to přijedou prostě někde většinou ke kostelu, většinou u kostela se to pořádá. Přijedou prostě lidi a v kufru nazdobí pro děcka prostě nějakou třeba, nevím, že nachytají ryby na magnet, že jo, a takový. No a když udělají prostě splní nějaký ten úkol, tak za to dostanou kokina, no. A většinou, když to nesplní, většinou to tam vždycky tak. Většinou jde o to, že třeba tam nějaký dobrovolný jakože donaty a takový a vybírá se prostě zase na nějakou dobročinnou akci pro ten kostel nebo něco. Jsme akorát teďka tady zastavili, jeli jsme do centra. Takže tady mají být jako krutý party. Je to tady úplně, ale úplně mrtvý. Ale to tady víc mrtvý, než tam u nás, kde bydlíme. Jako tak já nevím. Teda. Co bude? Jsi dělal jako... nějakou soukromou party doma, nebo já nevím. A i celkově jakoby to trick or treating, jakože prostě jak chodí ty děcka, tak to je úplně letos nějaký jako slabota. Je to dost slabota, no. A i ty baráky nebyly tak nazdobený. Takže asi bude lepší, když vám pustíme tady tenhle ten jako shot a vy si pustíme vlastně video z minulého roku, protože to stalo za mnohem víc než letos. Ale jdem se aspoň projít tady v tom centru, jestli třeba nevím něco a... Tak se jdem projít a uvidíme. Co, já nevím, co se děje jako... Ty vole... Jsi se nekalí. Jdem na to. Hele, tak první kruto party je tady v tom baru, tady v tom, Surfer. Nevím, no, nevím. Co se to myslíš? Myslím si, že si dáme soukromou party asi doma. No, nakouknem, ne? Aspoň. Jo. A jak mají tady živou hudbu, hele, to je taky dobrý. I ta hudba, slyšíš tu hudbu prostě? Ta hudba, ta mě úplně dostává do baru, nevím. To je další bar, kde má být další halloweenská kruto party, Blue Water. To ne? Co to je dneska? Jsme si říkali, že jsme tady byli v tu sobotu, nebo kdy to bylo na tom promítání toho filmu. Bylo hodně, no, tady to že tady bylo fakt jako lidi, i v kostýmě toho, říkáme si, tak jestli vypadá tři dny před Halloweenem takhle, jak bude vypadat Halloween? Takhle. Mě to nemá ani smysl chodit dovnitř, ne? Jo, možná jde pozdě, možná už to všichni stihli jako... Ne, to mělo začínat v 9 a je... 9.06. No, tak jsme brzo. Máš svoji ještě nějakou? No, že možná třeba jsme tady ještě brzo. Jestli to začíná jo, v 9 a my jsme tady v 9. Jsme to přecenili. Možná chodíme jako moc brzo. Víme, že jdem včas. A nic tam. Takhle to vypadá, hele. To vůbec nedává smysl chodit někde včas. Terka už zase čekal výlohy obchodu. Joňo, dneska nic nekupujem.
Nic nekupujem dneska. What's up, yo? What's up? Hey, how's it going? For Nav. What up? If you... Našla si přívěšek se svým jménem. Ježiš, tak to je krásný. A máš zavřeno, bo. To je štěstí, ty vole, že? Já no, jsem dělat co teď? Já nevím, jako. Já si myslím, že to je sválně, protože víš, že máme v pátek ten halloweenský stream. Takže všichni se chystají na ten halloweenský stream naši. Náš. A my jim ukážeme, jak se paří, jak se slaví Halloween, ty vole, a ne tady toto. No, konečně doma, co? Doma je doma, doma je doma. To byla, ty vole, party. Jízda. Co jsi tady, prosím tě, vepředu. Černá pasažérka. Yeah. Je, my jsme jim ještě dokázali vlastně tu. Dýňu. Naše krásnou dýni. Jdem ukázat dýňu. No ty musíš, to je tvůj výtvor, tak to ty musíš odprezentovat. No já jsem vyrobil, ty prezentuješ. No ty prezentuješ. Oh, už to je strašidelná. Akorát ta mala už se trošičku jako rozpuckla. No jo. Ono to není vidět, ale to vlevo, ta díra taková, co tam je, tak tam je jako dýňka malá. Nemáš telefon, že bys to přisvítila? Je, už je to vidět. Ona žere malou. No, ta velká dýně žere tu malou dýně a ona ta malá dýně měla taky obličej. A ona už z toho jako už jak zkousla, tak ona už se to vnitřnosti se vylili ven a prostě praskla. Víš, že by bys nemohla říct, ne? Víš, ještě nám toho malýho problému. Tohle malý mi tady vleze pod nohy. No, takže vlastně dnešní jakoby účel toho videa se splnil. Protože my jsme vám chtěli ukázat, jak se nemá slavit Halloween. A to dokážeme jenom my. Ne, naším štěstím. Normálně jsme to úplně pekelně přecenili, protože jako jsme viděli, jaká tam byla party o víkendu, tak jsme si říkali, hej, tak jestli to je o víkendu, kdy ten Halloween není takovýhle, tak jaký to bude, ty vole, v tom týdnu, to bude masakr. Nikoho nenapadlo, že třeba v úterý nikdo nepůjde pařit, když ale je nebezpečně do práce. Ale ty vole, na Facebooku všude bylo prostě, že tady dneska úplně mrda akcí a všeho, tak prostě jsme jako... Dneska to je brutální, dneska to je jako prostě pol bulva a všechno tady bude. To je jedno, sere pes. V pátek dorazíte na stream, vám ukážeme, jak se slaví Halloween, vy ho oslavíte s náma, my už se těšíme, dáme nějaký masky, vyhlásíme soutěž o nejlepší masku, o nejlepší vydlabanou dýni, zřídíme o nejlepší se. Výzdobu, zřídíme se, dáme nějaký challenge, dáme nějaký srandy a budou i strašidelný. Jako... My jsme vlastně záměrně tenhle ten jakoby vlog dojebali, abyste prostě jako byli navnaděni, aby jsme to vlastně těm amíkům ukázali, jak vlastně se to jako dělá. Jo. Takhle jako v našich vlozích jde hodně vidět, že máme jako dost štěstí, ale furt, dnes, jako furt byl dnešní večer lepší než alternativní večer. Tak mě se zase líbilo, protože mě jako obohatil, rozumíš? Mě to, jako, to bylo něco, co jsem ještě neviděl. Dneska jsem vlastně nic neviděl. Minule jsem aspoň něco viděl. Takže dneska aspoň teda jsme jako nemuseli trpět, takže jdeme domů do teplíčka, už se ochladilo, že jsou tady chladnější noci, takže se jdem... No už to nevokecávej, sledujte prostě na Instači, jo, sledujte, Instagram, sledujte všechno, YouTubeko, odběr taky máte, jestli Instagram. Nemáte, jste v pohodě, že nemáte ten odběr, jako v pohodě Instagram všechno. Sledujete? Takže to všechno ničte a takže uvidíme jo? Se. Uvidíme se u dalšího videa, jasný? Čau. Čau. Ne hovno, na streamu se uvidíme. Na videu, no ale na streamu taky. Tak co kámo, jak to jde? Co? Nářadí ti mám vzít? Jo, počkej. Taky, to mám, ten taky mám vzít. Mimi, tak co, hotovo? Hotovo? Haló. Hotovo? Je tam někdo? No. Ježiši. Ježiši. Tady se podívej do kamery. Podívej se do kamery. Ježiši, to tady je zapracené. Hotovo? Ty jsi tak šikovný, to jsi celý udělal sám. To je možný toto, myslím, to je možný. Myslím, že tak jako Balu ten vypadá, že se nám na týden nebude bavit. Jak čumí. Mimi, dostaneš kokínko. Nebo masičko. To bylo lepší, že? Masičko bylo lepší. Jako tak. Masínko bylo lepší. No, no. Tak nám to odpust. Tak nám to... Odpust nám to, to byla sranda na kameru, jenom. My už ti to nikdy neuděláme, slibujem. Jenom příští rok. Příští rok zas. Že už to neuděláme, jo? Za to kukinko to stálo, že jo?